Nevím, co říct. To je strašně velký krok. Kurva, vole. 3 měsíce babletu, vole, už si kupuju auto. Vidíš za to můžeš. Ty, tebe budu proklínat ve spánku. Tebe. Můj život začíná být konečně zábavný. Oh shit. Here we go again. Zdarec lidi, já jsem Kapr a vítám vás u mého nového videa a lidičky, po 6 letech jsem ve vlaku a jedu tady s Tomášem, ale není to Bochcan, jo. A jedu tady s Tomášem do Švihova u Klatov za Čoudoj, protože my tam kupujeme káru a Tomáš, jelikož ještě nemá vlastně svým způsobem plnoletý řidičák na Bčko, tak tam musím jít já, ale nevyplatí se tam jet autem, protože by nebyl řidič, Ečko nemám, plato taky ne. Takže nejlevnější cesta vlastně a svým způsobem i taková nejvíc ekonomická je prostě sednout krásně 8 hodin vole na vlak a utrpět 4hodinovou újmu ve vlaku. Jo, já jsem fakt ve vlaku jel naposledy před 6 lety na výlet do Prahy. Myslel jsem si, že to je mnohem díl, co jsem seděl ve vlaku. A jako ty kráso, bude to zajímavá cesta, no. Jako Prah, vole a všechno možný, no. Jsem hlavně zvědavý na ty přestupy. Čeká nás jeden přestup po cestě a to je právě v Praze. A potom to bude pohodička, pokud ten vlak na nás počká v té Praze, protože už tady má zpoždění. No, uvidí. Každopádně se pohodlněte, užijte si toto video. Půlka cesty za náma, jsme v Práglu. Cesta zatím dobrá, Jo, já jsem to. ale čekají nás ještě 2 úmorné hodiny ve vlaku. Nechápu, co to trvá tak strašně dlouhou dobu, jako z Prahy. Takhle to. Já kdybych tam jel, tak tam jsem za hodinku. Za... Nevím, vole. Tak rychlý auto nemáš. Já prosím tebe. Já mám nejrychlejší auto, vole. Já mám F1, chápeš? Fabie první generace, vole. Tak už jsme ve Švihově a dokonce na legendárním místě. Čoudo, vole, jak se stalo to, že zase máš frakáč, vole? Takže tady není aviťák. Ty vole, ta koncovka vejfuku mě zabíjí, vole. A to budu muset ještě upravit, ty asi než půjdu na technickou. No, protože tam někdo dal krátký wavefuk z favoritu. Jo. A to by nemělo vadit, to se na technický. Je to, jak je to zatráčeno pršák. No jasný, no. Prahy jsou dobrý, jedině co ty dveře, to jsem říkal. No, tak jako, to je růžek, no. No a na druhé straně to samý. No. Bože, to jsou detaily, vole, ale interiér celkem pěkný. Jo, Má to hovno najeto, vole. No, 190. Ale tlačítko a je tam chybí, no. příruba, to nedrží tam volby. No jasný, no. Tady chybí tlačítko, ale... Tam jsou ještě v kufru, je k tomu celá ta konzola. Jo, tlačítka. dobro. To není on, ten od nádržní zrovna? Nemá to ale Kunda ještě sytič? No, automaticky. Co se mně nelíbí, když jsem přijel? Já se podívám na ten benzín, to poznáš jednoduše, to koukneš do paliváku, jestli tam nebude. On tam nemá totiž čerpadlo. Ale hele, to dobrý, on to má zimáky, ty vole, ty bych ještě dojel. Ty vole, podívej se na ten vzor, jak vypadá. Jako já vím, že to... Ne, jak je vypraskaný, víš? No, tak jako... Ne, se podívej, vole. Jo, tady. On je až takhle popraskaný. Jo, ty píčo. Takže když mi bouchne kolo, tak vím koho proklínat. A benzín tam je to dobrý. Pevno to má, že vepředu tu debilní pumpičku, jasný, jo. ale už to nemá tu, jak napumpuješ. Takže vole, když ti padne benzín, tak to musí. Mně se líbí, jak hnedka bere Sahara, ne, ty vole. Jo, ale ona je zapnutá s klíčkem. Jo. Zapneš klíček, si spustí. No, půjde. A nás vedme tam volnoběh kvůli právě tomu systému. Jo. To bylo brzo. Takže stala tu vršáka. Budu no, na kafe. Ty co to je dělo? A to je to, co dělá, jo? Ten sráč teda. No, ono totiž nedržel volnoběh vůbec.
Tak já jsem přidal prasásky, jsem na lancu, No, přidal asi jo. oběh. A když je ohřátej, tak on drží asi 1900, ale nechcípne. Ale dělá to hrozný harakiri. No a ta podložka, když se podíváme, vypadá, že... To podívej se, že jo. Jak se drolí. Takže To je jasná, vole. ale to je jako... Ale čum, někdo dělal volej, dal tam originál filtr jako. Je ho tam dost, to vole. Ale pak to místa, ty vole, pěkný kurva. No on není schnilej, to říkám celou dobu. Ty vole, ty jsou Ti možná ještě najít ten šroub. Jo, to bys mohl, no. On je v kufru něco. Ale tu baterku ti zabavím, vole, do toho a dám ti tam větší, vole. Jo, do té 105. Jo. Moc se na to netváříš. Tak jako co chceš za ty prachy? Tak, no. Já nevím, co říct. To je strašně velký krok. Kurva, vole. Mám 3 měsíce babetu, vole, už si kupuju auto. Vidíš Za to? to můžeš. Tebe budu proklínat ve spánku. Tebe. Ty vole, ta ručka, to je hustá. To je dobrá. A má to zapalovač, vole. Má? Jsem ti říkal, že asi jo. Můj život začíná být konečně zábavný. Tak lidičky, máme koupíno. Já mám jako píča, nic neřekl. Ale ty vypadáš jako píče, ale furt, vole, oni se na tebe musel už zvyknout za ty roky, No to je vole. pravda, vole. Takže Ty tak. jsi taky takový kamarád, No. ty vole. Ale ty jsi píče, já jsem Buddha. Jo, tady o kokota nezakopneš, jak já nejvíc vojdou zakopnu. Tak. Takže tak. Ty jedeš prostě pracovat nechci. A my jedeme, vole, k Vršákovi na kafičko. Takový to typický vršákovský kafičko, že ještě něco opravujeme při tom, takže Já, tak. jak jsi řekl k Vršákovi na kafičko. Ne, takhle to myšleno nebylo. To bych jel taky, ty vole. To bys tam zaradil, vole, 2 kila, vole, tam No, nasypal. to bych ji přetrhtoval, teďka vypadá přetrhnutě. Ano, felda, vole. Ale jaká parádní. Má on dát, Tak. Jo, ty to fakt chceš mít, vole, to nemá cenu do píči, vole. Já chci vypadat aspoň Kde trošku tady je slušně. mapka vedle, víš, vlastně. v Přešticích. Přeštěstík, Když no. víš z Přeštic, tak poslední, kde No. tam jsou daní kerámy. Ubili, víš. Jo. No. Ty vole. Já ti udělám mis mokré triko. No dobře, no. No, každopádně my teda razíme směr Hradec a Vršák, no, nejdřív. Tak hele, kdyby vám to po cestě někde zdechlo, tak hlavně mě nevolejte. Jo, vím. Tak Kdyby jo. to zdechlo, tak se Budu volat neznáme. Pejra, když tak, takže tak. Doklady máte. Tak, doklady máme. Plnou moc? To máš přeloženou? Tam u toho, no. Jo, dobrý. Tak, čus. Tak jo. No zapomeň, vole. Tady kapránka. Je putě. Tak jej do píči, vole, zmrde. Na tebe seru, vole. Zůstanu s kamarádem, půjdem do pivovaru. Jdem na krokodýla. To je místní pivovar. A točno. On ten merkínský pivovar a točí jedno pivo merkínský krokodýla. To moc dobré. Nejlíp, vejdem. A to je? No. Jel, no. Já to budu... Jo, je to dobrý. Aspoň ty světla si mohl rozsvítit čuráko. Neví jak ještě. A svítí to mlhovky, i vole. Stůj ty vole! Podřeš si koho kreténe? Taký pěkný. Teď s malem prorazil gumu, píču si, vole. Máme No tak se rozjeď a najď do toho stomahu. Cípni to. Čau kucí, já jsem vás toho neviděl, ty vole. Píč. Hlavně si opáhni potom to kolo. To je? Druhý podběh, dělej ale kurva. To jsou peníze.
Dobrý. Krásná práce. A konečně na obídku, viď? V KFCčku doufáme, že se neposerem. Děkuji, jsi mi koupil kelímek. Nemá jak. No, to je náš peklostroj, no. Tam nám to veze hezky do Hradce, viď? Ještě se stavíme na dílně po cestě. Pokud bude doma, no. Jako říkal, že bude. Je to možný, je to spodní. Ale je to jednoduchý, maximálně se otočíme a jedem, že jo? No. Tak se stavíme i v tom mekáči, no. Tak. Tak už jsme dokonce z Prahy venku. Fáčko jede jak drak. A to proto, že jsme se po cestě stavili za zemským vršákem, který nám prohodil vlastně přírubu karburátoru, která vlastně původně byla z takový ty debilní gumy a rozpadla úplně do kaše. Zřídil nám karburátor a jede to jak sevině auto. Jako, fakt to jede nádherně, jako za ty prachy fakt hodně dobrý kup. V tuhletu chvíli jsem na úrovni vlastně Burger Kingu, co je na výjezdu, že jo, na Městec Králové, takže za chvilku vlastně svým způsobem budu v Hradci. No, je tak vlastně, jo, vás vlastně je na video jako to. Já bych vám potom teoreticky, když bude čas, mohl ještě na dílně potočit nějaký detailnější záběry faka, nebo uvidím, třeba o něm natočíme ještě další solo video. Takže tak, no. Ty vole, jak si myslí, ne, vole, že mi to teďka jde pomalic, vole, mě teďka přijde, vole, zdáčí, vole, která předtím, vole, to nejela 100, vole. Tak najednou se probral, že je na dálnici a... Ach jo, to jsou prostě lidi dneska, no. Takže tak, takže... Myslím si, že výlet vydařený. My jsme pořídili dobře. Nejhorší část na celém dnešním dnu bylo to, že jsme do toho Švihova museli jet vlakem 4 hodiny. Ale i to se relativně dalo zkousnout. Tak jo lidičky, jak můžete vidět, formánek hezky tady zabydlený už, má nějaký teda mušky, chtělo by to pořešit trošku lák, aby byl hezčí, chtělo by to pořešit zámky, chtělo by to pořešit kliky, rádio to nemá, nemá to repráky, ale elektriku k tomu máme, takže to stačí jenom vyvízt. Ale to si uděláme až někdy v dalším videu. Tohoto video je u konce. Já doufám, že vás bavilo, aspoň to, jak jsme pro Fávo jeli. No a pokud vás to fakt bavilo, tak budu velice rád za like, komentář, popřípadě odběr mého kanálu, pokud ho ještě nemáte. A taky bych chtěl poděkovat na závěr tohle videa všem mým členům. Nejvíce však všem meruňkožroutům, jejichž seznam máte někde tady. Jo, tady někde nás vylítne. Taky bych chtěl vám tady doporučit nějaké video od YouTube, jo, mého kanálu, který vám tady YouTube dá a doporučí, pokud jste je neviděli, nebo si je můžete ještě znova zrekapitulovat a podívat se na ně znova. No a společně se uvidíme u mého dalšího videa, mějte se do té krásně a čau, bello.